Tak ne. Musím vysmát. Chelsea sadí. Kurvo jedna. Chelsea. Chelsea. Na? Hej! Holec, polož to! No, hodit to si tak před. Dostaneš! Ty na, bacha, Peťačka, bacha útočí. Hej, kde šla ta? Hej, kde šla Rosalba s tou? S Paty. Paty. Patricia. Zkus to hodit. Počkej, dej mi ty kapesničky, ale. Ne, ale běž blíž. To nevidím. Tak je to měla. Ne. Oh! Patriku, vrát to. To brdel. Trek! Táhni. Ty doporuč mi ty kapesničky. Jo, počkej. Patriku, zvedni si ty kapesničky. Neskakej, nech hodná. Maro. Taky. Taky. Maro, nestratila jsi mobil? Já? Hej, ty to mi to ukradl. Nevím. To je hruza, mi někdo ukradl mobil. Nevíš, jak